Takže jo, tohle je po dlouhý době video, jdeme teďka do Doubravic. Máte i naše Instagram, jo, tady jsem Václav.Potřítko a tady Buděja.Potřítko a ozvem se, až budeme teda v parku. Takže už jsme před halou, ještě musíme zadat tady kód, takhle, tady. Nevím, jestli to jde vidět. Jo, že musíme zadat kód a pak se vám ozvem teda vevnitř. No. Tady čus, jsme tady v hale a vlastně teďka jdeme někam zašředit, ale nevím kam ještě, ukážu vám už jak halu, jak vypadá. A už jsme full oblečení. Sigma boy, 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 Sigma boy. Talk shit then I back them. You're banned out to the mansion. You've never got no motion, lads. You've never got no action. Bitch, I'm all about me passion. Music, money and fashion. Drugs and gears come later. In the end, it's all a distraction. My girl's on my back like why you smoke for? Hypocrite stress, turn it to a cold war. Kate Moss fame, and my bitches need their own tour. She jealous of the fiends like why you always on the phone for? Been about back, did it give me the strange? No. These ain't ready to talk.